Rozsáhlá rekonstrukce Galerie moderního umění v Hradci Králové je po stavební stránce dokončena a objekt nyní čeká instalace vnitřního vybavení. Tak čeká nás toho ještě poměrně hodně. Musíme tady pořídit vnitřní vybavení, nábytek a další vybavení interiérů, vybavení depozitářů, přijdou ještě restaurátoři a pak už to jsou takové drobnosti jako třeba orientační a informační systém. Rekonstrukce památkově chráněného secesního objektu z počátku 20. století začala v červenci roku 2014. Za dobu své existence objekt neprošel žádnou komplexní opravou. Stavební zásahy v součinnosti s památkáři byly skutečně razantní. Takhle vypadala budova před rekonstrukcí a tohle už je aktuální stav. Ten výsledek je velmi dobrý. Já si myslím, že návštěvníci galerie budou spokojeni a je to i vizitka pro kraj jako vlastníka této budovy, ale i pro město. Je to zrekonstruovaná historická budova a věřím tomu, že brzo bude následovat to, že i to okolí, to znamená velké náměstí, také projde rekonstrukci a toto místo dostane nový náboj. Výraznou dominantou interiéru je i umělecky stvárněný tubus vzduchotechniky. Když už tady ten technický objekt musí být, tak jsme se rozhodli z něj vytvořit objekt výtvarný, což se nám, myslím si, podařilo. Autorem toho návrhu je Aleš Lamr, malíř, a jak se bude líbit návštěvníkům, uvidíme. Rekonstrukce Galerie moderního umění patří mezi jednu z největších investičních akcí Královéhradeckého kraje do historických budov. Ta základní rekonstrukce stavební stála zhruba 97 milionů korun, z toho evropská dotace 55 milionů korun. Zbytek hradil Královéhradecký kraj ze svých prostředků. A co se týče toho dalšího, tak nyní nás čeká vybavení interiéru, oprava ještě té části, kam se budeme podívat, to je část bytová, která bude přepracována, rekonstruována na administrativní část a samozřejmě i slavnostní osvětlení expozic a další drobnosti v tomto interiéru. Tyto drobnosti v interiéru nás ještě čeká v celkové částce zhruba 20 milionů korun. Galerie má zhruba 5 500 uměleckých děl a souborů, které jsou nyní v náhradních prostorech. Ve dvou patrech opravené budovy bude stálá expozice moderního umění. V dalších budou prostory pro krátkodobé výstavy. Do budovy se také přestěhuje galerie Vladimíra Preclíka, která je od roku 2008 v sídle hejtmanství. V plné kráse se nová galerie moderního umění v Hradci Králové ukáže veřejnosti v červnu letošního roku.